Dobrý den, přátelé, Radim Kučera a vítám vás u dalšího videa ze série o investování do nemovitostí. Tentokrát číslo 9, úprava a přípravy bytů před pronájmem. A dneska se podíváme na to, jak vlastně nachystat byt, jak si ho připravit tak, aby byl atraktivní pro naše nájemníky a jak na něm samozřejmě vydělat co nejvíc peněz. Ale předtím, než se pustíme do tohoto tématu, nezapomeňte se dole pod videem přihlásit k odběru, přihlaste se i k notifikacím pomocí toho malého zvonečku, klikněte na něj, aby vám už neuteklo žádné video, které vydávám. A samozřejmě, pokud se vám bude video líbit, dejte like nebo komentujte dolů do komentářů a my jdeme na to. Takže připravujeme nemovitost na pronájem. Jak ji vlastně nabídnout tak, aby byla co nejatraktivnější, aby byla co nejzajímavější pro ty případné zájemce, tak samozřejmě v první fázi jsou to nutné úpravy. To znamená, v okamžiku, kdy ta nemovitost není v úplně ideálním stavu, jsou špinavé zdi, někde jsou díry ve zdech, chybí obklady, nechte to dodělat. Pozvěte si řemeslníka, ideálně menší řemeslníky, ne žádnou velkou stavební firmu. Velké stavební firmy jsou výhodné na větší zakázky, na větší výstavbu, kterou malí živnostníci nezvládnou, ale na druhou stranu mají poměrně velké režie, to znamená, na malých zakázkách vás budou stát mnohem víc peněz než drobný živnostník. To znamená, pozvěte si někoho, nebo pokud to zvládnete sami, můžete si tu běžnou údržbu v pohodě zvládnout sami. Vymalujte. Určitě připravte ten byt tak, aby byl čistý. Nezařizujte ho zbytečně luxusně, to asi není úplně potřeba na nájemní bydlení, pokud necílíte na high-endový segment trhu, ale zařiďte ho tak, aby byl hezký na pohled, aby fungoval, aby tam všechno bylo v pořádku. Věci, na které se určitě doporučuji zaměřit, jsou funkční žaluzie, funkční osvětlení, čisté zdi, čisté koberce. Prostě ten byt musí být na pohled funkční, když otevřete skříňku, nesmí se vylamovat dvířka, musí pěkně téct voda, nesmí být zašlý dřez, nesmí být zašlá vana, umyvadlo, záchod. Všechny tyhle ty věci hrají velkou roli a dají se za relativně malé peníze nechat opravit nebo opravit své pomocí. Pokud se nechcete o tuhletu údržbu starat sami, najděte si partnera, který to bude dělat za vás. Řešením může být například správcovská firma. Spolupracujeme se špičkou na brněnském trhu v oblasti správy nemovitostí a samozřejmě máme i spoustu dalších spolupracujících subjektů, takže my jako R21 jsme schopni zajistit celou řadu služeb, které souvisí vlastně s pronájmem, to znamená drobné stavební práce, úklidy, vyklízení a tak dál. Když mluvím o vyklízení, asi není potřeba zmiňovat, že nemovitost by měla být vyklizená a čistá předtím, než jdete pronajímat. Ta čistota bude hrát na prohlídkách opravdu velkou roli a bude to vlastně takový deal breaker, bude to rozhodovací faktor mezi tím, jestli si vaši zájemci tu nemovitost vyberou nebo nevyberou. Když se snažíte nabídnout nemovitost k pronájmu, klíčem k tomu, abyste vydělávali na investování do nemovitostí, je najít vždycky to nejlepší možné řešení z hlediska poměru cena a výkon pro vaši nemovitost. To znamená, v okamžiku, kdy nabízíte low-endový byt, nabízíte obyčejný byt k pronájmu, například pro studenty nebo pro mladý začínající pár, nabízíte ho za relativně nízkou cenu, můžete si dovolit mít ten byt zařízený třeba v levnějších zařizovacích předmětech. Ideální na hledání tady těch levnějších zařizovacích předmětů můžou být místní stavebniny. Ve stavebninách často najdete spoustu levných zařizovacích předmětů, které jsou v akci, že jim zbývá třeba poslední kus nebo dva a můžete je využít, protože nepotřebujete tenhle ten kus replikovat po celém bytě. Můžete ten byt mít složený z více různých stylů, nehraje roli to, že každé svítidlo bude trošičku jiné, bude mít jiný odstín. Tohle to u nájemních bytů ničemu nevadí. Současně ve stavebninách jste schopni najít velmi levnou podlahovou krytinu. Další můj osobní tip na levnou podlahovou krytinu můžou být třeba breno, koberce, linoleum, PVC. Všechno to jsou materiály, které nemají příliš vysokou cenu za metr čtvereční. Pohybujeme se někde v ceně do 180 do 200 korun za metr čtvereční, což je přijatelná částka pro podlahovou krytinu pro nájemní byt. Ve chvíli, kdy vybíráte tyhle ty zařizovací předměty, doporučuji se zaměřit na krémové barvy, na hnědou, šedou, béžovou. Tohle to jsou barvy, které na fotkách budou vypadat velice dobře, budou zutulňovat ten byt. Rozhodně se vyhněte křiklavým barvám typu červená, modrá, zelená. Tohle to jsou barvy, které vám potom budou rozbíjet fotky, budou nabourávat ten dojem, který vlastně ten zájemce z toho bytu získá. V okamžiku, kdy ten byt zařídíte v krémových barvách s jemnými odstíny, a
s přírodními barvami, tak ten byt bude na pohled mnohem útulnější a lidé se v něm budou cítit jako doma, což je vlastně ten efekt, kterého vlastně chcete dosáhnout. Pokud už máte hotovou běžnou údržbu, může vám zbývat třeba namontovat kuchyňskou linku. Kde sehnat dobrou kuchyňskou linku? Určitě se můžete podívat po kuchyňských linkách z druhé ruky. Pokud ale chcete novou nebo z nějakého důvodu preferujete spíše novou, abyste na ní měli záruku, doporučuji klasicky IKEA. IKEA nabízí širokou škálu modulárních kuchyní, kdy pořídíte kuchyň od nějakých 4000 korun plus spotřebiče, to znamená za celou kuchyň včetně spotřebičů, jste se schopni bez problému dostat do 20 000 korun. Stejná varianta může být například Siko, kde najdete kuchyně s cenou kolem 4000 korun, což jsou velmi cenově dostupné kuchyně a díky těm můžete perfektně zařídit váš nájemní byt. No a když už máme veškeré zařizovací předměty, máme hotovou kuchyň, máme hotové podlahy, povrchy, tak nám zbývá byt dovybavit. Otázka vybavení je spíš otázka vaší preference. Můžete pronajímat byt jako vybavený, tím pádem navýšit cenu nájemného o vybavení a můžete byt pronajímat i jako nevybavený a tím pádem nemít žádné starosti s pořizováním vybavení. Já osobně doporučuji pronajímat byt určitě jako vybavený, protože spousta lidí nemá vlastní vybavení a bude preferovat to, když byt bude plně zařízený. No a kde takové vybavení najít? Rozhodně doporučuji podívat se po vybavení za odvoz. Sledujte skupiny na Facebooku, sledujte Marketplace, kde hodně často najdete zajímavé nabídky. Jsou tam věci zdarma nebo za relativně malé peníze. Samozřejmě je tam spousta komunistického nábytku, který není úplně to, čím chcete zařídit váš nájemní byt, ale občas se tam objeví zajímavá nabídka. Jsou to věci s cenou třeba do 2000 korun a za tuhle tu cenu tam pořídíte perfektní nábytek, perfektní vybavení do bytu. Další variantou samozřejmě může být Bazoš, inzeráty za odvoz anebo za nízkou cenu. Tady jste schopni často najít věci podobného charakteru, jako je třeba tenhle ten set z bambusu, kdy máte sedačku, lampu a stůl za 1900 korun. Myslím si, že vzhledem k tomu, že inzerát spěchá, bude se dát cena usmlouvat ještě o kousek níž. Tohle to jsou věci, které do nájemního bydlení perfektně zapadnou, nebudou vás stát moc peněz a dokáží vám navýšit nájemné o pěkných pár korun. Aby vám tohleto video neuteklo, určitě se přihlaste k odběru. Dole pod videem zmáčkněte tlačítko odebírat, zmáčkněte ten notifikační zvonek, abyste dostali notifikaci pokaždé, když vydám nové video. Pokud se vám video líbilo, dejte like, napište mi do komentářů, co jste si z něj odnesli a ideálně nazdílejte ho mezi své přátele, budu moc rád, když se o něm dozví další lidé. Pravidelně vydávám tyhle ty videa z oblasti investování do nemovitostí, ale i spoustu dalších, takže určitě zůstaňme v kontaktu a já se budu těšit na příští video. Mějte se hezky.